na to červenou. Připravený? Pozor, start! Posledně se odkud na vstupu na vás tady do Česnohoz. Potřebujete šance je zdravý. To na toho zadu blíže. Červená, fialová, zlatá, oranžová, alebo kombinovaná. Oranžová, červená, fialová, kombinované, zlatá. Je to pro nás stále hra. Zlatá padá. Červená, oranžová, fialová, malá červená, fialová, co povíte? A myslím, že fialová, pokud záhadný nespadný, fialová, vyhrává.